Protože ve stáji trávím většinu dne, je teplé oblečení základ. Hlavně v zimě většina z nás přemýšlí, co vše se nám pod bundu vejde. Pro správné vrstvení platí obdobná pravidla jako u jiných zimních sportů. Na nohách bychom neměli mít příliš vrstev, aby byl zachován maximální kontakt s koněm. Já nejčastěji oblékám softshellové termorajtky, které hřejí a dokáží ochránit nohy i před větrem nebo lehkým sněžením. Důležitá je první spodní vrstva. Měla by být z prodyšného, kvalitního a savého materiálu, aby odváděla pot, pohlcovala pach a aby byla dostatečně elastická. Druhou vrstvu si oblékáme jednoduše proto, aby nám nebyla zima. Tím pádem by měla dobře izolovat a zároveň dostatečně dýchat. V zimě nejraději nosím hybridní mikinu, která díky péřové vrstvě krásně hřeje. Třetí svrchní vrstva má mimo zateplovací funkce i funkci ochranou. Měla by být schopná odolat nepříznivému počasí, jako je vítr, déšť nebo sněžení. Většina jezdeckých bund má dvojitý zip pro zajištění maximálního pohodlí v sedle. Nesmím opomenout ani vhodnou zimní obuv. Mimo teplo a pohodlí je u jezdeckých bot důležitá i bezpečnost. Boty, ve kterých jezdíme, by měly mít vždy podpatek a jejich podrážka by měla být spíše hladká. Já proto volím zateplená pérka s beránkem. A teď už jen chybí zimní rukavice a nějaká ta čepice. Když jdu jezdit, měním čepici za víceúčelový šátek, který se mi vejde pod helmu.